Bonton Film uvádí. Od jak živa jsem si přála hrát ve filmu. Když jsem byla malá, myslela jsem si, že jednou ze mě bude velikánská hvězda. A že budu krásná. Krásná a bohatá jako ty ženský v televizi. Fakt. Měla jsem spoustu snů. Asi mě budete pokládat za děsnou romantičku, ale já byla vážně přesvědčená, že se uskuteční. Snila jsem o tom celý hodiny. Jak čas běžel, přestala jsem se s tím svěřovat. Lidi říkali, že jsou to jen sny, ale já těm snům upřímně věřila. Vždycky, když jsem byla na dně, jsem v duchu utíkala ke svýmu vysněnému životu a stala se někým úplně jiným. Medila jsem si při pomyšlení, že ostatní nevědí, co ze mě bude. Že netuší, jak jim všem jednou ukážu. Marilyn Monroe prej objevili v obchodě s limonádama. Myslela jsem si, že u mě to bude to samý, tak jsem se hodně brzy utrhla ze řetězu a tajně vyhlížela, kdo mě objeví. Tenhle kluk? Nebo tenhle? Člověk nikdy neví. Ale i kdyby mě nevytáhli tak vysoko jako Marilyn, věřili by ve mě. Viděli by ve mě to, čím jsem se chtěla stát. Objevili by moji krásu. Jako v surovým diamantu. Přenesli by mě do mýho novýho života. Do novýho světa. Kde je všechno jiný. Jo. Tak jsem žila dlouho, hodně dlouho, a přitom jsem sněla. Bylo to pěkný. Jednoho dne to skončilo. Zrůda. Tím, že jsem potkala Selby Volovou, kruci, chtěla jsem jen pivo. Čučelna, kouknu dolů a vidím, že mi spadla pod prsek. Oh! Sednu si někam jinam. Tak, jak je? Dobře. Sedí tu někdo? Ne. A mám místo. Fuj, vidíte tu feťačku, jak se sem hrne? Neměl byste ručník? Leda, proč tam gasty, vážená? Dejte mi nejlevnější pivo. Co je to tady? Zapadá kov pro lesby? Jo. Yeah. Trhni si nohou. Ještě. Ahoj. Hej! Můžu tě na něco pozvat? Mám svý prachy. Jedno pivo. Takový, co měla. Já nejsem lesba, jasný? Jo. To chápu. Co tady teda děláš? Kleknul mi nákladák. Mám tlakovou čistírnu. Tlakovou čistírnu? Víš, co je to pára? Čistím potahy, koberce a tyhle sračky. Příšerně jsem zmokla. Já jsem Selby. Lee. Dlužíte mi drobný. Pět. Já padám. To myslíš vážně?
Hele, dej ty přihřátý pracky pryč, lesbo pitomá. Nezašukám si s tebou za jedno pivo. Zbytečně marníš čas, tak neser. Já s tebou nechci šukat. Chtěla jsem si s tebou pokecat. Myslela jsem, že když ti koupím pivko, tak pokecám. Chtěla jsem se jen slušně pobavit, víš? S někým si promluvit, než se budu muset vrátit do rodičovský polepšovny. Promiň. Neotravuj se se mnou. Ženský mě prostě neberou, chtěla jsem ti to říct na rovinu. Ty máš vážně parní čistírnu? Ne, ne. Znělo to fakt nudně. Čistírna je docela výnosný kšeft. Vážně? Dáš se ještě? Tak lehko ti to neprojde. Jedem, jedna pro mě, jedna pro tebe. Do toho 10 je šťastný číslo, jasný? Ach, ne. No tak dělej, nenech mě v tom. Připravená? Raz, dva. Ne, takhle ne. Neser, buď férová. Připravená? Raz, dva, teď! Sakra, já vyhrál. Ty máš teda splávek. Vyhrála s odřenýma ušima. Jo, ale vyhrála. Vybrindala jsem všechno na sádru. Jo, vylila z hodně dobroty. Slížu to jako pes. Ještě dvakrát. Ty vole, co je? Kolik je hodin? Zavíráme. Aha. Konečně si můžeš vyhonit to svý nadržený péro. Už se nemůžeš dočkat, proto zavíráš. Co? Ha? Co to byla? Kdopak? Co je zač? Takovej kretén. I tak jsme se měli bezva. Jo, pobavili jsme se. Omlouvám se za tu pitomou lesbu. A. Bylo to ode mě spustý. Nic se nestalo. Dík za pití. A cigára. To byla maličkost. Někdy se potkáme. Nechceš jít ke mně? Nic s tím nemyslím. Chápej, nic po tobě nechci, jen... Jasně. Seru na to. Půjdeš? Jo, kleknul mi auták. Kruci. Prima, je to tamhle. Tudy, pojď. Nechtěla jsem nic než pivo. Ten den, co jsem se seznámila se Selby, jsem celý odpoledne seděla v dešti a chtěla se zabít. Pochopte, byla jsem na měko. Totiž každý potřebuje v něco věřit. Já taky, víte? Postrádala jsem lásku a uvědomila jsem si, že už nikdy nebudu nikoho milovat, proto jsem to chtěla skoncovat. A neudělala jsem to jen kvůli těm $5. Nějakej sráč si za ně trochu užil, proto mě štvalo, že bych se zabila dřív, než bych si toho bůra užila sama. Jinak bych měla pocit, že jsem ho vykouřila zadarmiko. Tak jsem uzavřela smlouvu, povídám. Bože, utratím těch $5 a hned pak to skoncuju, takže... Jestli pro mě něco v tomhle životě ještě máš, jsem s tím. A objevila se ona. Bydlím teď na čas u přátel mých rodičů. Nic moc. Nechceš se umýt, osprchovat? Jo. Dobrou noc. Dobrou. Promiň. Nemůžu uvěřit, že jsi tady. Já taky ne. Smím tě pohladit? Klidně.
proboha. Dono! Dono, promiň, promiň! Odpust, musím se připravit do kostela. Jde, mám košili. Hernajs, co je to? Podívej se na ní. Stává v 5 hodin ráno a ještě není oblečená. Máš Bibli? Moc se ti omlouvám. To nic nevadí. Děkuju za přespání. Za málo. Bylo to fajn. Kdy odjíždíš? V úterý. Ale budu se poflakovat po 5. hodině na kluzišti. Je to o 2 bloky dál. Jasnačka. Možná se stavím. Chceš? Prima. Tak jo. Hurá do kostela. Jo, dík. Co je tahle zač? Nová kamarádka. Cože? Ne, podle mě je to šlapka. Ne, vážně. Ne. Zkontroluj si věci, jestli ti něco neukradla. Ne, ne, já dívala jsem se a ne, nic neukradla. Poslyš, Selby, takový lidi si sem nemůžeš vodit. Co kdyby ji viděl Charles? Promiň. Takovou osobu. Ne, Selby, s takovými lidmi se nestýkáme. Ahoj. Ahoj, Tome, promiň, nemám na nájem, ale něco seženu. Až seženeš, zaplatíš. Bezva. Nechceš sendvič? Šunka mi nedělá dobře. Děkuju. A pohladím ti ho, jestli chceš. To je dobrý. Zaplatíš, až budeš mít. Co jinak? Jde to. Fakt jo. Mám kámošku. Opravdu? Buď ráda. Doufám, že není jako tvůj poslední kámoš, co s tebe málem vymlátil duši. Ne, ona totiž, ona je hodná, fakt. Myslím. No, děkuju. Haló? Počkejte chvíli. Počkejte, sakra! Vypadáš dobře, fakt. Dík. Tak jsem se stavila. A kde máš kámošky? Já... Nejsou tu. Jsi zlá. Nejsem. Máš tu přece mě? Můžu mít otázku? Jasně. Ty jsi prostitutka? Jo. Proč pak? Já jen tak. Chlapi platí za to, aby byli s tebou. To je na hlavu. Na holku jako ty musí stát fronty. Jak kdy. Těžko říct, není tu tak horký. Jdi ty. Co s nima děláš? Všechno možný, co si přejou. Jak víš, co si přejou? Nestydí se mi to říct. Opravdu? Někdy chlapi jsou snadno přečtení. Co bych chtěl třeba tamten? Mít prst v prdeli a nejspíš má taky rád ponižování. A co tamten? To je teplouš. Vyloučeno.
Ale jo, dívej se, přehání snahu. Tamhle, vidíš toho cucáka? Tak ten by chtěl kouřit i píchat. To je Trevor, syn lidí, co u nich bydlí. Aha, promiň. Mně na něm nesejde. Ani jsem netušila, že tu bude. Jak je v Ohio? Nevalně. Ta holka z naší farnosti řekla všem, že jsem si ji pokoušela líbat. A moje rodiče mě víceméně zavrhli. Dorazila jsem sem, abych si ujasnila pár věcí. Tohle se mi stalo, než jsem si našla práci. To je všechno. Jak dlouho to budeš mít? Moc dlouho už ne. Ale táta musí zaplatit doktoru. Taky jsem se s nima dohodla, že se vrátím. Nic lepšího asi nemůžu udělat. Třeba to pomůže. Snad se mu podaří zachránit moji duši a tak dále. Vsadím 20, že nad tebou vyhraj. Pojeď. Ale ne. Ano, ty a já jdeme bruslit. Ne, ne, vážně, neumím bruslit. Hej, musíš mi pomoct. Ovšem, jedem. Vidíš? Drž mě, ať si nezlomím i druhou ruku. Vidíš, i tohle ti. Jsi tak dobrá. Dokázala bys to sama? Možná. Tak to zkus. Podej se tý muzice. Jen co se otočí. Vnímej muziku. Vnímej muziku. Ježišmarja. Líbí se ti to? Jo. Dobře. Pozor, toč, toč. A následuje párování. Tu skladbu já miluju. Já taky. Co je to párování? Tohle. To nedokážu. Dokážeš? Ne, já. Ne, dělej, pojď. Tamhle je trep. Tak, co je nám druhá? Připravená? Držím tě. Dobře, naviguj, ano. Proč? Ať někoho neporazí. No, tak jo. Jak je? Tohle nemůžu. My půjdeme někam jinam. Ano. Ale tam, co bydlím, nemůžeme. Jasně. Jasně. Co třeba tamhle na dvůr? Ne. Měla bych jít. Dobře. Já myslela, že nemáš ráda holky. Já vlastně nemám ráda nikoho. Ale tebe mám ráda. Sejdeme se tu zítra? Ano. Dobře. Třeba někam vyrazíme. Prima.
Třeba si někde pronajmeme pokoj. A tak. Jenže já nemám peníze. Seženu. Tak já půjdu, jo? Dobře. Dobře. Už vážně musím. Tak jo. Zítra čau. Můžu? Mluvila jsem s tvým tátou. A víš co? Co? Našel ti práci, princeznu. Co ty na to? Opravdu? Na mou duši budeš pracovat s tátou. A s jedním moc hezkým mládencem, pokud vím. Raduj se, děvče. Tak, kdybys něco potřebovala, stačí říct, ano? Ano. Tak jo. Díky. Mhm. Dík za urvos, fešáku. To nic. Tady málo kdo člověka sveze, vážně. Tvrdla jsem tu hezky dlouho. Kam máte namířen? Tam, kam mě dovezete, potřebuju si zatelefonovat. Kleknul mi auták. A tak. Jo. Tady, to jsou moje děti. Hezoučky. Žijou v Miami, snažím se k ním dojet. Jenže... momentálně jsem dost v háji, teda snažím se vydělat rychle nějaký prachy. Chápete? Třeba bych vám pomohl. Kolik byste dal? Já nevím, co tak... 10 voči. Krát 2,5, 25. Za to bych to měl v luxusním prádle, jste v šoustacích odborech. Koukněte, nejsem žádná navoněná začátečnice, jo? Jsem profík, jasný? Ukažte. Kde pak u mě se platí hotově, tak co? Dobře, pardon. Čau, krasavice. Nechceš svíst? Kolik je hodin? Bude 17:45. To stihnem. Sedej. Hele, nejezdí moc daleko. Ne, já chci jen kapánek soukromý. Nechci, aby nás někdo šmíral. Jasně, já taky ne. Dobrý, dík. Na zdraví. Tak na to. Udělám to jako rychlovku, vykouřím ti ho za 20. Ne, chci šukat. Dobře, frajere, tak za 30. To je? Jdeš na to tvrdě. Pomalu. Nerad bych, abys mě obral. Žádný strach, frajere, sakra. Dobře. Hej, vydrž. Ještě se napiju. Dáš je taky? Ne, mám dost. Kriste, pane, ty dnešní šlapky. Víš, ženský, víš, já rád. Já je miluju. Miluju je.
a nenávidím. Chápeš? Miluju je a nenávidím. Tak to bývá. Jo, ale všechny jsou lepší než moje staré. Někdy se to tak vyvrbí. Jasně. Jasně, nechci tě zdržovat. Dělej, frajere, ty taky. No tak sundej kalhoty. Ty máš teda na spěch. No tak, prachy jsou tady. Počkat. Nejdřív mi ho vykus. Dělej, žužlej. Ne, na tom jsme se nedomluvili. No tak začni, přidám $10. Make. Ne, já... 10 zasraných dolarů, ty zasraná kurva! Hej, jsi vzhůru. Co? Hej. Já věděl, že tě tohle udělám. Žiješ ještě? No? Cíč, ať něco slyšíš. Ať tě slyším mrdnout. Snaž se. Tak probudíš se, co? Huh? Chceš jít až do smrti? Huh? Chceš chcípnout? Chceš nad chcípnout? Chceš tu být nechcípnout? Tady! To je pro tebe. Umeju si tě. Umeju tě, protože jsi zaprcáme. Ty sráči! Ty se mrdete! Ah!
Co se tady děje? Promiň, to já, spadla jsem z postele. Nic si neslyšela? Ne, to jsem byla já, spadla jsem. Jestli je tu ta ženská Selby, tak mi pomoz pámbu. Jo, mluvila jsem s Trevorem a neříkal mi zrovna hezký věci. Tvýho tátu by to taky nepotěšilo. Takže, jestli je tady, ať okamžitě vypadne. Nebo i Charles ustřelí hlavu. Tady. Ahoj. Co tady, prosím tě, děláš? Promiň. Potřebuješ prachy? Ne, jenom jsem tě chtěla vidět. Na to je trochu pozdě. Já vím, omlouvám se, Bereš. Kluci, poprala jsem se. To ses teda poprala pořádně. Ale já to fakt neměla jednoduchý, ale jsem tu. Já jen... Nebyla to moje vina. Já... Nemohla jsem. Jsi v pořádku? Jo. Ne, já totiž... Já vím... Jsem příšerně oblečená. Ale už je dobře. Dobře. Napadlo mě... Zůstaň tady, nejezdi nikam. Co? To nejde, to nemůžu. Proč ne? Jak jsem řekla, slíbila jsem to tátovi. Co pak chce tvůj fotr? Nepochopil by to? Nemůže zachraňovat tvoji duši o týden pozdějc? Ne, ne. A i kdybych mohla. Nešlo by to, já nemám peníze. Já vím, koukni. Koukni. Já tě to říkala, v tom není problém. Myslela jsem, že tě odsaď dneska vytáhnu, ale... Hele, kámoško, tohle stačí. Tohle stačí na týden pobytu v hotelu. Můžeme flámovat, užívat si, jak se nám zlíbí, chápeš? Co je? To nemůžu. Nevím, kdy to vrátím. Ne. Ne, nesmíš odjet. Protože jinak zmizím. Poslouchej, pojď sem. Tohle je jedinečná příležitost. Dej mi týden. Jestli pojedeš se mnou, koupím ti pak tu podělenou jízdenku. Třeba tě tam sama odvezu, jen mi dej týden. Už nepoznáš někoho, jako jsem já. Dobře. Prima. No tak jeden. Počkej, a co moje věci? Ser na věci, koupím ti nový. Cože? Kde jsi sehnala auto? Půjčila jsem si ho. Podnikneme. Co je, Libo? Čau. Čau. Pohněte, chlapi. Za kolik? Za kolik? Dneska je tvůj šťastný den.
Čau, Lili. Jak se máš, kámo? To je kamarádka. Dvakrát whisky, pojďte. Tak kde je to pití? Dámy, čekají. Nemohla jsem přestat čůrat. To byla. Byla to fakt sranda. Je pozdě. Proboha, Selby, mysleli jsme, že jsi mrtvá. Dono, promiň, přišla jsem si jen pro věci. Ne, zlato, promluvíš si s tátou. Ne, nevíš, jak jsi ho ranila, tady zůstaň, stůj, nikam nepůjdeš. Johne? Ano, vrátila se. Kde je teď? Tady, vedle mě, ano, nezavěšuj, nezavěšuj. Promluv s ním. Haló? Selby, pane, na nebi, co je s tebou? No já... Našla jsem si spolubydlící. No, o tom nechci nic slyšet, rozumíš? Sedni na autobus a okamžitě přijeď. Nemůžu, tati. A tady taky nezůstanu. Nejde to. Co to vykládáš? Co mi to vykládáš? Já jsem se jen vrátila pro věci. U Dony už nebydlím. Pane bože, jsi nemožně naivní. Co myslíš, že od tebe ta děvka chce? Myslíš, že ta prostitutka, feťačka, tvoje spolubydlící neví, že jsi vlastně nemocná? Dobře. Jsem už dospěla a zůstanu s ní. Rozumíš? Selby. A teď... Selby, musím jít. Musím. Selby. Vezmi si to. Ne. Vezmi si to. Co to děláš? Co vyvádíš? Ta ženská není dokonce ani lesba. Selby, je to obyčejná šlapka. Využívá tě. Využívá. Končím. Cože? Co to je? Zůstanu. Já se poseru, to je pro mě svátek. Jak ses tam dostala? Vzala jsem si taxi, ale seřvy měli. Utratila jsem všechny naše peníze. Sakra. A víš co? Na tom nesejde. Počkej, s čím končíš? S kurvením. Přestanu šlapat. Proč? Proč? Protože je nejvyšší čas. Nenávidím to. Říkala jsi, že to není tak špatný. Někdy je. Ne vždycky. Ale o to nejde. Selby, mám teď tebe. Všechno mi hraje do ruky. Úžasně si to užívám. A zařídím, aby jsme si užívali dál. Co ty na to? Jo, ale to si musíš najít práci. Právě. Seženu si ji. Očistím se. Dám věci dokupy. Udělám kariéru, kámoško. Dům, auták, všechny ty sračky budou, neboj. Co říkáš? A co budeš dělat? Přemýšlím o tom. Napadlo mě, že bych mohla být zvěrolékařkou. Protože děsně miluju zvířata. Jo. Jenže to je doktorka. Na to musíš mít diplom. Něco vymyslím. Třeba budu podnikat. To by taky šlo. Do prdele. Od jak živá vím, čím se chci stát. Čím? Prezidentkou Spojených států. Výborně, paní prezidentko. V poslední době jsem na tom nebyla nejlíp, víš.
ale dostanu se z toho. Zas to bude úžasný. Až budu prezidentkou, víš? Ty vado, slavíme. Až se posereme. Jasně, je to skvělý. Kdysi jsem slyšela něco, co ve mně zůstalo. Bylo mi tak 13 let. To si pamatuju, protože jsem zrovna dala dítě k adopci. Ve škole uspořádali setkání s bubeníkem, co hrával se Slimem Whitmanem. Debatoval s náma, jak se prosadit a uspět ve světě. Nemám zkušenosti v žádném oboru, ale vím, co je život. Chci říct, že umím vzít za práci. Natchnul mě. Byl to první slavný člověk, kterýho jsem viděla zblízka. Přesně to jsem se chtěla naučit, jak kráčet v jeho stopách. Nemusím si nic zapisovat. Všechno nosím tady. A hlavně celý život pracuju s lidma. S lidma to vážně umím. A umím hledat v telefonním seznamu. Tak jsem napjatě poslouchala všechny jeho rady. A on fakt řekl něco, co mi utkvělo v hlavě. A to všechno, co potřebujete pro život, je láska a sebedůvěra. Tak dokážete všechno. Tak, shrnu to, jestli jsem vám dobře rozuměl. Nemáte žádné zkušenosti, nic jste nevystudovala, neabsolvovala žádný kurz, chybí vám jakákoliv praxe a chcete být advokátkou, ale... Ne, víte, já... Pardon, ale četla jsem inzerát, že hledáte sekretářku. Ano, ale musela byste umět psát na stroji a pracovat s počítačem. Řada našich sekretářek vystudovala vysokou školu, některé se specializovaly na práva. Nechci, aby to znělo neomaleně, nerad bych se vás dotknul. Jste z Daytony, tam se žije báječně, bezstarostně, ale dovolíte pár slov? Když skončí večírek na pláži, nestačí říct a dál, teď chci mít všechno, na co lidé pracují celý život. Tak to nefunguje. Jděte do prdele! Seru na vás! Víte o mě hovno! Výborně, výtečně, vida. Promiňte, že jsem vás dávno nezaměstnal. Leslie, vyprovoďte tady slečnu. Nevím, jak se jmenuje, nepředložila ani životopis. Seru ti na doprovodí, debile! Myslíš, že jsem retardovaná? Strč si to místo do prdele, frňáku! Nebo tady, Leslie! Všechno, co potřebujete pro život, je láska a sebedůvěra. Pěkná myšlenka. Jenže v životě to chodí jinak. Ale ve 13 letech je lepší slyšet jasnou lež, než poznat holou pravdu. Tak dost, seru mu na to, poslala jsem ho do prdele. Řekla jsem mu, ať mi políbí prdel a vypadla z těch zasraných dveří. Raz, dva. Jak se tváří? Nijak, kámoško, krve by se v něm nedořezal. Ani se neuprd. Sparchantělej kretén, vsadím se, že v životě ho nikdo neskoupal ve sračkách jako já. Zasranej byrokrát, kdo by stál o takovou práci? Uprdelit se za stolem, brát telefony, zahrabat se mezi papíry, zapisovat kraviny, bla, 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 bla. Seru na to, to dokáže i v opice. Seru! Já myslela, že chceš takovou práci. A víš, že ne? Nechci. To by ještě dvakrát. Kotě. Hel nařídil, že ti nemám dávat na sebe. To by? Jak dlouho jsem tady štamgast? To se na mě teď vyserete? Nalej ještě dvakrát. Zasranej křivák. Mě nedoběhne. Ale vždycky dával na sekeru, víš? Nejspíš o tom neví. Lee, a co teď hodláš dělat? Všechno mám pod kontrolou, nebo? Umírám tu hlady. Tak tohle tak nenecháme. Hele, zavolej fotrovi, nebo... Ne. Jo, chápu. Myslím to s tebou dobře, víš? Kašli na to, já se z těch sraček dostanu. Jen jsem naletěla. Hele, poslouchejte. Můžu mluvit na rovinu. Pravda je, že jsem šlapka. A chci se zbavit té špíny, stát se v životě řádnou křesťankou, takže jestli mi můžete nějak pomoct, jak doufám, tak... Odsoudili vás za trestný čin? Ano, ale pochopte, to bylo... To nejlepší, co můžete sehnat, je práce ve fabrice. To jde? Ale... Jsou nějaký volný místa ve fabrice? V pneumatikárně? Promiňte,
Snažím se s váma mluvit na rovinu jako ženská s ženskou, hej. Halo! Halo! Promiňte, nemáte drobný? Žena, budete muset jít se mnou. Proč? Dostali jsme na vás nějaké stížnosti. Naslouchejte si. Nač si kdo stěžuje? Zrovna jsem vstala a dneska mám volno. Volno? Kurva mívá taky volno, to jdeš do kostela. Pamatuješ si mě? Ne. Zatýkal jsem tě před 8 měsíci pro veřejné pohoršení. Prošlo ti to lehce, takže mi ještě něco dlužíš. Jo, prošlo mi to lehce. Málem jste mi zlomil čelist. Prosím tě, máš čas? Přelez. Selby? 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 Kriste, pane, co to děláš? Co to sakra děláš? Co je? Chci se zbavit, ty zasraný sádry! Dej pryč tu žiletku. Neser mě, odvezu tě k doktorovi. Přestan! Dobře. Ale ty taky. Cože? O čem to mluvíš? Taky přestaň. S čím? Přestaň s tou hrou. Já se snažím, jak jen můžu, víš? Proč jsi skončila se šlapáním? Proto. Protože jsem chtěla. Pochop. Protože jsi myslela, že jsem tak pitomá a budu ne, tě vydržovat. Selby. Ne, ani bys se mnou nemusela chrápat, protože jsem v tom pokr. Ne, ne, Selby, v tom to není. Řekla jsi, že budem v jednom kuse flámovat. Tohle je pěkně podělanej flám. Já vím, Selby. Přemýšlela jsem o tom. Že... Nic z toho. Říkám ti, že umírám hlady. Tak dobře, já... Zneužila jsi mě. Ne, já jen... Mě zneužíváš. Jde o to, že jsem někoho zabila. Chápeš? Posledního kunčavta. Zabila jsem svého posledního kunčavta. Znásilnil mě, umlátil by mě k smrti. Ale já nechtěla jsem tě ztratit. Bála jsem se, že si budeš po zbytek toho zasraného života myslet, že jsem tě podrazila. A že neuvěříš, že jsem se k tobě chtěla vrátit. Taky jsem nechtěla umřít s myšlenkou, že jsi mě možná milovala. Tak jsem ho zabila. Zastřelila jsem ho. Zabila jsem ho. Do prdele! Už je tě líp! Tady máš kuchy! Promiň, víš si kam chceš, jo? Ne. Teď to o mě víš. Ne, já jsem úplně na sračky. Teď mě klidně můžeš nechat. Ne. Co je? Vypadni, kámoško. Já neodejdu. Jo, odejdeš. Ne, neodejdu. Ale jo, neser se se mnou. Lí. To se spraví. Neboj, Lí se nestratí. Lí to zvládne. Nech se stáhnout do sraček. Selby. Selby. Odpust mi. Odpust. Odpust. Ha
Musela jsem to udělat. Já vím. Byl by tě zabil. Co bude dál? Nic. Už je po všem. Musím se zbavit tohodle a pak si najdu práci. Ne, Sernato, vrátím se. Ne, chápu, že se nemůžeš dál prodávat. Pravda je, že mi to nevadí. Sekla jsem s kšeftem ze strachu, že mě chytějí. To byl hlavní důvod. Jsem štětka od 13 let. Koho bych oblafla? Jsem kurva. Jasně. Čůstáš ráda? Jo. Ježíši Kriste, vypadá to, že jsi nikdy nevedla košilatý řeči. Ale jo, radši se nejdřív dohodnu, víte? Budeš mi při píchání říkat tati. Zkusím to. Rád pícháte svoje děti? Cože? Hovno. Jen vtipkuju. Oťukávám si vás. Totiž, jo, budu vám říkat tati. Tati, slyšíte? Budu vám říkat tati. Dělám to často. 40 dolarů, no? Jo. 40. Za prima šoust. 40. Dělej. Ty kouříš mi, ale. No tak malička. Sehni se a udělej. Vydržte. Ukážeš mi taky kozy. Život je zábavný, těžký, ale zvláštní je, že věci často dopadnou jinak, než si jeden myslí. Vzpomínám si, jak postavili v zábavním parku krásný obří červený a žlutý ruský kolo. Zářilo do noci. Říkali mu Zrůda. Chceš peníze? Proboha! To myslíš vážně? Jako malá jsem z něj byla úplně vedle. Nemohla jsem se dočkat, až se svezu. Ale když jsem konečně mohla, bála jsem se tak, že jsem se vyzvracela z podoby dřív, než jsme udělali jedno kolo. Jdu se umejt, jo?
Počkej chvilku, kotě, jen co se umyju, hm? Dobře. Lee, jak jsi sehnala auťák? Od kamaráda Tomase. Potkala jsem ho, půjčil nám ho na cestu. Na cestu? Jo, serem tu na to, ne? To není kout pro moji holčičku. To ne, přestěhujeme se do bytu? Jo, líbí se ti to? Ano, jsem šťastná. Já vím, kotě, já vím. Vždyť jsem ti to říkala. Takhle to chodí. V mým životě nejvíc bolelo to neškodný. A to, co se zdálo nepředstavitelně strašný, bylo nakonec úplně snadný. Člověk nikdy neví, jak co dopadne, dokud to nemá za sebou. Nemáš zač? Co tvoje ruka? Jde to. Vypadá divně. Je bílá. Taky divně páchne. Bylo to dobrý? Jo, celkem jo. Věděla jsem, že se vrátím k tobě. Vážně? Miluju tě. Taky tě miluju. Sluho, ještě jednu flašku. Šabli, jo? To je ale lahoda. Dík, že jsi mě vytáhla do tak pěkného podniku. Já ráda. Fakt ráda, víš? Je to tu slušný. Ale jednou tě vyvedu do špičkového klubu pro opravdový celebrity. To uvidíš věc, myslíš? Jo. Do takového klubu jsem vždycky chtěla.
Taky chci odjakživa dům na pláži, ale na pláž jsem se nedostala, co jsem tady. Klid, kotě, koupím ti barák na pláži, jo? Co říkáš? Ano, dobře, jenže to stojí tisíce a tisíce dolarů. No a myslíš, že ti nepořídím dům na pláži? Co ještě chceš? Chceš rudý Porsche, co? Chceš poníka na rajtování? Aha, ne, chci rudý. Ne, tohle je nekuřácká část. Tipněte tu cigaretu. Co to předvádíš? Zaspíváš nám nějaký hit? Dejte to sem. Dej pryč ty hnusný pracky, ty hovado! Jestli chce kouřit, tak si zakouří, jasný? Jsme hosti, platíme a sereme na tebe. Co? Co je to? No? Chceš ji koupit? A vy si dejte pozor, co žerete, našla jsem jídle švába. Takhle velkýho. Pěkně vedete ten váš zasranej bajzl. To stačí, fešáku. Tak na čem se dohodneme? Kde rád šoustáš? Pícháš vzadu? Co? Potrpíš si na přirážení? Určitě to máš vzadu pěkně tvrdý, co? Ty kanče. Máš to tak rád? Ha? Možná bys mě chtěl trochu proplesknout. Ne? Nějak ti nerozumím, frajere. Neumíš mluvit? Prcneš si? Máš se šoustem problémy? Kousla tě nějaká kočka do jazyku? Já nechci nic drsnýho. Já ještě nikdy jsem to nedělal, ale mám... Sundej si kalhoty. Za málo. Čau. Čau, kotě. Dáš si se mnou pivko? Nepůjdeš spát? Za chvilku. Za chvilku. Probuď se. Probuď se, chci jít ven. Hmm.
Můžete mi podat oříšky? Jo, klidně si je vezmu. Ostatně ten kluk byl mezera a já na to plesk ty grázle. Převrátila jsem s ním židli, nakopala mu a tak dále. V kanclu je zasraná práce. Debelky sedí u telefonu, celý den mluví s lidma. Blá, blá, blá. Jen kecají. Takže jsi užívala v Edenu. Ne, neužívala. Jen jsem vyhodila dost prachu. Cože? Co je to Eden? Myslí Eden v Orlandu. Kamarádka říká, ať tam všichni ve čtvrtek jedeme. Chystá se tam nějaká rvačka s buranama. Moc kecáš. Dej to sem, sakra. Kde ses poflakovala? Venku. V tom zasraným autě. No a? Co to děláš? Uklízím tenhle příšerný chlív, ve kterým žijeme, Selby. Nic víc. A co jsi prováděla ty? Byla jsem venku, nakoupit. Nakoupit? Tyhle krámy nepotřebujeme, Selby. Jak tě napadlo jet tím zasraným autem? Lee, jaký je v tom rozdíl? Jaký rozdíl? Když si půjčím auták od kámoše, tak je to moje věc, jasný? Tak je to. Pojedu si, kam budu chtít. Rozumíš? A kdy budu chtít? V autě mýho kámoše nikam nepojedeš. Dobře, dobře, půjdu pěšky. Stačí? Nebudu tu pořád vysedávat sama a nudit se. Chci taky mezi lidi. Chci se pobavit s lidma bez tebe, protože ty je jen děsíš. Prima, kam chceš jet? Nevím. Chci cestovat. Poznat jiný místa. Můžeme vyrazit do Edenu. Chceš jet do Edenu? Co je? Nikam. Musím ten zasraný auták vrátit. A nemáme ani vindru, jako obvykle, Selby. Odcházíš? Selby, tu máš. Tamhle jsou moje kamarádky. Počkej. Ahoj. Ahojky. Pamatujete Čau. Si na mě? Já věděla, že vás mám. Milovala jsem jí. To by do mě nikdo neřekl. A nevěřil by, čemu se naučím. Čemu všemu přivyknu. Lidi nad člapkama ohrnujou nos. Nedají člověku šanci. Myslí si, že jsme si vybrali tu nejsnažší cestu. Nikdo si neumí představit, jak silnou vůli to vyžaduje. Šlapat ulici, noc co noc. Přijímat rány a jít znovu do toho. Chceme jet ještě. Já to dokážu. To jde mimo ně. Netuší, kolik sebeovládání mě stojí. Abych v něco uvěřila. A v ní jsem uvěřila. Musím si sednout. Tamhle je. No ne. Promluvím s ní. Hele, nechceš na ruský kolo? Ne. My si sednem. Tak jo. Dobře. Proč jsi utekla tak brzy? Dohnali mě k tomu bráchové a ségry. Když táta spáchal sebevraždu, octli jsme se na ulici. Sousedi si je vzali pod podmínkou, že se nebudu potloukat na blízku, tak jsem šla. Ale věděla jsem, že nemají žádný prachy. A tak jsem se prodávala. Postarala jsem se, aby měli slušný oblečení, cigára a tak.
Jednou jsem s nima byla na mejdanu. Objevil se tam chlap a povídá, jo, ta šoustá tak i tak. Vznik slušnej trapas. Odstáhli se ode mě, sraby. A pak, jo, vyhodili mě ven do sněhu. A vyřvávali, že jsem kurva a že jsem je strapnila a nenávidí mě. To byl konec. Odjela jsem a už jsem se nevrátila. To je smutný, že se k tobě tak zachovala rodina. Jo, takový jsou lidi, Selby. Ano, ano, já vím. Ser na ně, je to jedno. Ne? Jo, seru na ně. Vpravo, Selby, vpravo. Ježiši Kriste, Selby! Není, jsme v pořádku. Zavolám sanitku. Ne, nic se neděje. Nejsme totiž pojištění. My už si nějak poradíme. Děkuji mockrát. Opravdu? Jasně, její táta vidí kousek odtud, vrstám. Zvládneme to, odvezu ji. Ušetříme na tom balík. Nic jí není. Díky a přeju hezký den. Jdeme, Selby, dělej. Ne, ne, já chci řídit. Selby, ta kára patří mrtvýmu chlapovi, mrtvýmu sráči, tak pojď. Ne. Selby. Lee, kdo ho zabil? Kdo myslíš? Bože. Přijdou pro nás. Nepřijdou. Co to vykládáš? Vždyť vraždíš lidi, Lee. Zavři zobák, neser mě, poslouchej. Nepřijdou pro nás. Rozumíš? Nechtěla jsem tě do těch sraček namočit. Dobře vím, co dělám. To bys nikdy nepochopila, takže mi věř. Ha? Podívej se. Nemají na mě jedinou stopu. Nemají nic. Už ani nepátrají, už to dávno odložili. Ta havárie přišla hodně nevhod, ale stalo se. Stalo. Kdyby chtěli zavolat Poldi, tak už to udělali. Jak jsi mohla? Věděla jsi to? Ne. Ne. Věděla jsem jenom o jednom, Lee. O jednom. Ne, Selby. Ne, Selby. Ser na to. Pojď sem. Pojď sem. Napaříme se a na všechno zapomeneme, jo? Na zdraví. Lee, tohle není sranda. Nechápeš, jak to chodí, Selby? Já jo. Zavři oči a nerozhlížej se. Přinejmenším mě vyslechni. Tak. Není to, jak si myslíš. Vím, jak to je. Ne, nevíš nic o mým životě, Selby. Já o tvým ano. Dělala jsem všechno možný, abys to špatný nepoznala. Myslíš si dál, že lidi jsou dobrý a hodný. Má to svůj smysl, víš? Protože tohle na tobě mám ráda, Selby. Nemůžu. Ne, tohle nechci poslouchat. Ne. Chápu. Ale měla bys.
Ať jsme sebezvláštnější, nesmíš vraždit lidi. To říká kdo? Já se s Bohem srovnám. Rozumím si s ním. Vím, v čem mě vychovali. Vím, jak nesmyslně tady lidi uvažujou. Na tom se nic nezmění. Budou ti říkat, nezabiješ a takový kraviny. Ale na světě to chodí jinak, Selby. Já v těch sračkách dnes a denně žiju. Kdo sakra ví, co si Bůh přeje? Lidi se zabíjejí každý den. A proč? Kvůli politice? Náboženství? A jsou to hrdinové? Ne! Ne, nemůžu dělat lecos, ale zabíjení mezi to nepatří. Nenechám ty zasraný parchanty, aby znásilňovali, koho se jim zlíbí. Ne, to byl jen jeden chlap. Všichni nejsou zlí. Znáš mě, Selby? Myslíš, že bych to jinak dokázala? Nejsem zlá, v podstatě jsem hodná, hodná holka. Víš? Tak se netráp. To je život. Lidi jako ty a já jdou od porážky k porážce. To nesmíme. Ano. Jsme skoro za vodou. Podívej na to. Vidíš? V tom je všechno. Všechno, co jsi kdy přál. Ještě trochu bude auťák a mizíme. Jsme na táhu, Selby. Vyzrajeme na celý život. Tohle neplatí na ten pravej. Víš, co máš dělat? Na tohle kašli nepotřebujeme to. Tak zatím. Ahoj. Všechno nám vychází a jsme fakt šťastní. Napadlo mě, že bys mohla zavolat rodičům, protože se přemístíme. Aha. Zvolila jsi tuhle cestu. Ne, nezvolila. Nic jsem si nezvolila. Já totiž taková jsem. A vůbec si z toho nedělám hlavu. Tomu řekni taky. Podívej. Já vím, že jsi na tu holku citově vázaná. Ať už tě podporuje nebo ne. A je zkažená. To má svůj důvod. Není to tak, že se narodila jako negr. Nemluvím o tom. Dona, neříkej negr. Proč? Říkám, že to není jejich vina. Těch černých nebo jak chceš, abych jim říkala. Víš, že nejsem rasistka. Potíž je v tom, že si lidi vybírají špatně. A platí za to, jak vidíš na všech těch ubohých vyděděncích. Ty si vybíráš tenhle život, život gejů. Přesně řečeno, snadný život s tou ženskou, která tě... Ne, ne, má za sebou těžký život. Selby, spousta lidí měla ošklivý život a přesto zvolili cestu ke světlu. Jinak by z nás ze všech byli prostitutky a feťáci, protože nás někdo okřikl nebo jsme měli zlou matku. Nebudu to poslouchat. V tom to totiž není. Dobrá, ale nebojuj se světem. Je toho na něm víc než jen láska. Jednou budeš chtít především střechu nad hlavou, i když kvůli tomu budeš muset spát s chlapem, aby si získala. Takže si vyber. Ano, už se stalo. Milujeme se. To jdeme na pěší túru? Ne, tady to bude dobrý. Dobrý to bylo v autě. Ne, když tam máš schovanou bouchačku. No a? Spousta lidí má bouchačku. Co je? Ty se nebudeš slíkat? Ne, vy první. Myslíte, že vám věřím? Takže jste ženatej, co? Tomuhle fakt prd rozumím. Vyrážíte s cizíma holkama a klátíte je. Místo, abyste šukali manželku. Chcete nás znásilňovat? Ne. Pane bože. Chlapi zasraný. Nenávidím je. Tak proč děláš štětku? Já nejsem štětka. Nešoustám s chlapama. Bejvával. Většinou proti svý vůli. Jo, jeden prasák mě znásilnil v 8 letech. Kamarád mýho táty, víme? Tak jsem šla za tátou a řekla mu, co se stalo, jenže on mi nevěřil.
A jeho kámoš mě znásilňoval léta. K posrání na týhle historce je, že místo, aby mě táta chránil, tak mě zmlátil. Chápeš? Fešáku, ty myslíš, že se zapícháš? Ha? Podívej, já... Je mi tě líto. Oh. Jestli chceš svést, tak radši pojď. Nepotřebuju svíst. Jo, nepotřebuji. Ale seberu ti auťák. Myslel jsi, že jsem tak pitomá a vrátím se do toho zasraného auťáka, když je v něm pouchačka? Prosím. Viktor Born, tak se jmenoval. Tátův kamarád. Kamarádíček. Po letech jsem se dozvěděla, že zahynul při autonehodě. Zajásala jsem, jako by ho Bůh konečně potrestal za všechny jeho špatnosti. To se mi líbí, vědět, že nikdo neunikne tomu, co spáchal. Dřív nebo později, na to člověk dojede. Sviňáku. Kde je auto? Pohnojila jsem to. To je všechno? Ano. Je pivo? Do prdele, musíme vypadnout. Jak? Autobusem. Máme přece dost prachu, ne? Myslíš? Co já vím, hlavně rychle musíme zmizet. To nejde. Všechny krámy nám do autobusu nevezmou. Teď jinej auťák neseženu. Co se stalo? Zasranej Bold. Ten chlap. Nechtěla jsem to udělat, jenže měl v autě bouchačku, tak jsem ho odpráskla. A bylo to zasranej Bold. Lee? Zřejmě už byl na penzi, jenže nemohla jsem ten auták šlohnout. Auták Poldy, je v něm přístroj, co udává polohu. Kruci. Ten kurevník mě chtěl opíchat v autáku, kde měl bouchačku. Napij se. Tak jo, musíš sehnat jiný auto. Ne, přece se na mě nevykašleš. Sebe, prosím tě. Lee, to nebyl můj plán. To byl tvůj výmysl, ne? Tvůj plán. Dům na pláži, volná noha, to si říkala. Tvůj plán. Takže nám sežen jiný auto a hned vypadneme. Vstávej. Tak jo. Je mě na chvilku nech, jo. Pokusíme se odsud vypadnout do konce týdne. Dobře. Jsem na tebe pyšný. Jo, chtěla jsem se s tebou rozloučit, Tome. Byl jsi na mě hodný. Není ti něco? Ne, to nic. Jsem jen... Někdy mi připadá, že mě všichni považujou za špinavou, za sranou kurvu. Jenže já se snažím akorát přežít, víš? Já vím. Jo? Dobře to vím. Vím, co tě stojí, aby se uživil. Já s tím nemám problémy, vím, že nejsi holka na telefonu. Přistála si natvrdo, musela si to dělat. A teď cítíš jenom vinu. Za něco, za co absolutně nemůžeš. Je nás spousta, co jsme se vrátili z války. A málem jsme se zabili, protože jsme cítili přesně to samé, co teď cítíš ty. Fakt? Ano. To nikdo nepochopí. Nepochopí to teď, nepochopí to nikdy. Nikdy nepochopí, jak zatracený to byly okolnosti. To je ono. Okolnosti. V tom to je. Přesně v tom. Připadá mi, že jsem nikdy neměla na vybranou. Neměla. Ale musela žít. Musela žít. Jasně. Jo. Pátrání po sériovém vrahovi. Policie žádá každého, kdo může poskytnout informace o těchto zločinech, aby se spojil s místními úřady. Prohlášení. Může být pachatelem žena? Zatím se nám nepodařilo vytvořit pravděpodobný profil pachatele. Některé stopy nasvědčují, že k jedné a možná k více vraždám došlo během sexuálního aktu. Během soulože s prostitutkou? K tomu se v této chvíli nemohu vyjádřit. Ano,
To je určitě ona. Koukej vysmáhnout! Nebo se neznám! Nastupte si. To jsou moje děti. Žijou v Miami. Snažím se rychle vydělat nějaký prachy, chápete? Abych k ním dojela. Daří se jim. Jo, to jo. Snažím se vydělat prach. Nemůžete mi nějak pomoct? Možná bych vám taky pomohla. Udělám, co můžu, abyste se mohla vrátit k dětem. Ale teď potřebujete střechu nad hlavou, sprchu a teplé oblečení. Pokoj po synovi je teď volný, tak jestli chcete, moje žena jistě nebude nic namítat. Zastavte. Prosím? Dost, zastavte. Madam, auto ještě jede. Nemůžete vystoupit. Tak zastavte. Poslyšte, tady vás těžko někdo uvidí. Jste... Máte nějaké... Jeďte dál. Tady zastavte. Vy počkejte. Všechno se dá vyřešit. Vystupte si. Podívejte, tady mám... Klíče jsou v autě. To je peněženka. Hlavně... Otočte se. Ne, madam. Otočte se. Ne, madam. Ne, madam. Ne. Klikněte. To nemusíte dělat. Dolů. Vážně nemusíte. Ještě se nic neděje. Nemůžu. Nemusíte... Prožila jste těžké období. Ne, nemůžu vás nechat žít. Ach, proboha, moje žena. Moje žena. Moje dcera má děťátko. Držte zobák! Bože můj, bože, odpust. Moje děťátko, moje vnučka. A je to. Mama utěk Selby. Ale musíš řídit, protože jsem utahana. Dělej. Je konec. Cože, s čím? Mají naše portréty. I můj. Dobrděle. Tak jo.
Tak jo. No, je to zařízený. Jedeš skoro přímo, zítra tam budeš, jasný? Slíbila jsem ti, že koupím jízdenku a pojedeš autobusem. Jo, když jsem chtěla jet. Kdyby mi někdo pomohl, víš? Třeba můžeš mi pomoct. Můžeš mi pomoct tím, že mi odpustíš. Já nevím. Nevím, jestli dokážu odpustit sama sobě. To všechno, co jsem... Vrátíš se ke mně. Vrát se. Dobře. To všechno je minulost. Jeď domů. A pak se vrať se. A pojedeme daleko, daleko. To utratíme, já. Dvě whisky, dvě piva. Dvě whisky, dvě piva prodám. Já jsem Vici. Chodíte sem často? Lee. Tome, čau. To je můj jediný přítel, Tom. Máme venku tábora. Naše stará karta. Nechci. Ale pojď. Jdeme. Přelezeš plot. Cože? No, musíš. Zajedu tam s autem a ty přelezeš plot. Ne, Tome. Zůstanu u telefonu kvůli mojí holčičce. Musím jí brnknout. Ona odjela, Tome. Odjela, sakra, ale určitě se vrátí. Lee. Máš doma manželku a chceš, abych jela s tebou? Co to do tebe vjelo?
Ty ne, Tome! S tebou nepůjdu, Tome! Neser mě! Hej, scháníte drobný? Jo, musím brknout svý holce. V pořádku, mám drobný venku v autě. Jestli chcete, pojďte se mnou, dám vám. Tamhle ten červený auták je můj. Kde? Tamhle, vidíte? Pojďte, pojďte k mému autáku, pojďte se mnou. Mám spoustu drobných. Mám dost čtvrťáků. Stačí mi pár desetníků. Co je? Chlape, co to sakra děláš? Uklidněte se, slečno. Máte právo nevypovídat. Všechno, co řeknete, může být použito proti vám. Máte právo na advokáta. Chci jenom zavolat svoji holčičce. 1048. Selby. Ahoj. Jsem tak ráda, že tě slyším. Jo, já taky. Takže se zvrátila. Ano, přijela jsem zjistit, co se děje. Jo. No tohle. To ráda slyším. Protože brzo budu venku. Ano? Jasně, protože mě zadrželi na nějaký starý zatykač nebo co, víš? Jenže... Kde jsi? Na pokoji v motelu. Fakt? Jo. Ano. Ty, Lee, oni vyslýchali moje rodiče. A vyptávali se na všechno. Ano, jistě. Radši bych se o tom nebavila po telefonu, víš, protože nevím. Pochop, ale nedělej si starosti, Srby. Zdá se, že si mě s někým spletli, nebo co. Nemají na mě nic. Takže můžeme jen tak pokecat. Nemůžu, Lí. V novinách je moje fotka. Kvůli té naší bouračce. Selby, o čem to mluvíš? Mluvím o tom, jak jsme bourali s tím červeným autem. Proč o tom začínáš? Protože se bojím. Vědí o tom. Vědí a jdou po mně a dostanou mě, já to vím. Ne, Selby. To nedopustím. Vážně, to nikdy nedopustím. Takže, zachovej klid, ano? Jak to mám dokázat? Strhneš mě sebou za něco, co jsi provedla? Selby! Nic jsem neprovedla. Selby. Dobře víš, o čem mluvím. Co to vyvádíš? Nic nevyvádím. Kde jsou peníze? Jaký peníze? Peníze, co jsem ti dala. O čem to mluvíš? Nechápu, o čem mluvíš. To nic. Šlo jen o drobný. Ano, ano, já... Já chci žít, Lí. Chci normálně šťastně žít. Nevím, proč si to udělala. Protože tě miluju. A nechtěla jsem tě ztratit, proto. Miluju tě z celého srdce, z duše, vším. Nezdrhnu tě sebou, slibuju. Byla to moje věc. Byla to jen moje věc. Já jim to řeknu, víš. A to bude můj konec.
protože už tě nikdy neuvidím. Ano, já vím. Láska všechno překoná. Každý mrak má stříbrný okraj. Víra hory přenáší. Láska zvítězí. Nic se neděje bez příčiny. Kde je život, tam je naděje. Museli ti něco namluvit. V českém znění účinkovali Lucie Juřičková, Pavlína Dittetová, Radana Hermanová, Karel Richter, Jiří Plachý, Martin Stránský, Stanislav Lehký, Petr Gelnar, Jiří Valšuba, Zdeněk Velen, Miroslav Středa, Kateřina Lojdová, Jolana Smičková, Jiří Plojhar a další. Překlad Jiří Lexa, produkce Milena Čapková, zvuk Oldřich Vajsar, Miloš Somr, dialogy a režie českého znění Jana Kovaříková.
vyrobili ABZ divize Bonton Films v roce 2004. Smoky room, the smell of wine and cheap perfume.